epidemie koronaviru. V Česku se ruší výuka na všech školách. Počet nakažených stoupl za den o polovinu. Už je to rok, tak to je síla, že tohle nastane. To bych nevěřila. Za ten rok, co už doma sedím, většinu času do monitoru hledím. Každé ráno nadšeně vás vítám, hello everybody vám povídám. Jak se máte? To zjistím rychle a pak dostávám se k objemu krychle. Procvičit, vysvětlit i předat. Dám ti návod, kde další info hledat. To ti říkám přes monitor právě. Co z toho zůstane ti asi v hlavě? Do opravné práce se teď nožím. Další přípravy pro tebe už tvořím. A co ty? Můj žáku, vysíláš z pokoje nebo obýváku? Já nevím, vidím jen kolečka. I tvého oblíbence, anebo křečka. Ukaž nám někdy taky svou tvář. Poznám, jak rozumíš a posloucháš. Tvé absence omluvat je vtipné. Když zaspíš nebo gruje, tě chytne. Všimám si, když pracuješ pilně. Občas výkyvy, občas stabilně. Neboj se ptát, od toho jsem tady. Poskytnu ti ráda další cenné rady. Učíš se pro život a sebe. Pozná se, když někdo pracuje za tebe. O pomoci řekni, jestliže v tom plaveš. Jak se ti to nakupí, tak nastane mazec. Když na tebe občas debka přijde, vzpomeň si po bouce, slunko vyjde. Vnímám, že je to teď dost hustý. Tak hejbej se, ani jsme pak moc tlustí. Ono, když motivace slábne, každý pakrát čokoládu zlávnu. Mňam! Tak už to stačilo by zatím. K poselství svému se teď zase vrátím. Když potáhnem za jeden pro vás spolu, zvládneme i tuhle naši online školu. A cokoliv nás nehledy čeká, to dáme, slova jsou nebyletá. Máme za sebou už veliký kus cesty, odměnu tě můžu pochvalnými gesty. Taky nezapomenu na blízký tvoje, posílám podporu do společného boje. Udrž si humor, vytrvalo sílu, do školy se vrátíme ve velkým stylu. Yeah.